The Mac před pár hodinama přidal nový příspěvek, kde se píše Jeff Bezos předběhl Muska a stal se nejbohatším člověkem na světě. Máme to tady krásné černé na bílém. Podle agentury Bloomberg hodnota majetku Jeffa Bezose je 200 miliard amerických dolarů. Což je opravdu šílená částka. Ale možná jste se někdy ptali, kdo byl ten nejbohatší člověk na světě, co kdy žil. Pokud bychom do toho započítali inflaci, tak majetek tohoto nejbohatšího člověka je více jak dvakrát větší než majetek Jeffa Bezose, což je šílený. A prakticky si to ani nedokážeme představit. Jen tak jako pro představu. Jeffovi Bezosovi je momentálně 60 let. Já se tady dělal takovou jako lehkou matematiku. Jeff Bezos zemřel, dejme tomu, v 85 letech, tak by ještě žil nějaký 25 let, což je něco přes 9000 dní. A pokud bychom vzali jeho majetek, což je těch 200 miliard, tak to znamená, že pokud bych chtěl utratit všechny svoje peníze do konce svého života, tak by musel utratit více jak 21, skoro 22 milionů dolarů každý jeden den. Pokud se ptáte, kolik to je, tak je to více jak 512 milionů korun. Já jsem se tady i koukal na průměrný plat Česka k roku 2024, což je skoro 44 tisíc korun. Ten průměrný plat se furt navyšuje, je tady nějaká inflace, ale počítal jsem prostě nějakým způsobem s tadyhle s tou částkou. Tadyhle to ale znamená, že za rok tahle částka se vyšplhá na 500 000 korun. A pokud bychom pracovali 65 dalších let bez přestávky, což tak nějak jako člověk nějakých 60 let zhruba pracuje, tak je to 34,3 milionů korun. Samozřejmě jasně, i kdyby ta částka se zvýšila na nějakých 50 milionů korun, co se týče inflace a tak dále, tak to opravdu nic oproti tomu, co Jeff Bezos může utratit za jeden jediný den. A může to takhle utrácet každý den. Neumím si ani představit, kam jeho bohatství sahá. Jasně, Jeff Bezos má většinu majetku v akcích a tak dále, takže to nejsou peníze, které jako by vyloženě má na účtě a může je použít. Jasně, kdyby prodal prostě akce a tak dále, tak ten jako majetek se vyšplhá na takovouhle částku, že opracuje nějak s těma financama, aby mohl fungovat jeho biznis. Ale ten člověk, o kterém se budeme bavit, všechny ty peníze vlastnil, všechny ten majetek vlastnil a mohl je použít na svoje vlastní věci ke svým vlastním účelům. A byl ještě více jak dvakrát bohatší než Jeff Bezos. Pokud se ptáte, kdo to je, je dost možné, že jste o něm nikdy neslyšeli. A to ze dvou jednoduchých důvodů. Za prvé, narodil se před více jak 750 lety, a za druhé, byl to sultán říše Mali, což byla ve svou dobu obrovská říše v Africe. A vzhledem k tomu, že evropský nebo respektive český vzdělávání se tolik nezajímá o africkou kulturu a africkou historii, tak je pravděpodobný, že jste o něm nikdy neslyšeli. Každopádně jeho jméno je Mansa Musa. Tohle z toho takhle nějak zhruba vypadal prostě. Tady jsou nějaké jako obrázky. Tady mimochodem máte, jak vypadala ta říše Mali. Jo? Mimochodem všechny tady tohle z té informace mám tady z tohohle z toho videa. Foto tu, takže pokud vás zajímá informace, prostě odkud beru inspiraci nebo odkud mám informace, tak tady toho z tohohle z toho videa. Každopádně pojďme se vrhnout na jeho příběh, jak se dostal k moci, jak se stal nejbohatším člověkem na světě. A tak nějak si ukážeme trochu to, co dělal pro to jeho bohatství nebo s tím jeho bohatstvím. Prvně proto, abyste pochopili, odkud Mansa Musa měl takový jmění, tak musíte pochopit, v jaký situace se nacházela ta daná říše. Takže říše Mali, když byla ve svém píku, tak měla více jak 800 tisíc čtverečních kilometrů, tak byla ta říše velká a vydělávala hlavně ze dvou důležitých surovin. Za prvý to bylo zlato a za druhý to byla sůl. Právě zlato a sůl šly na dračku. Mimochodem zhruba polovina zlata, který se v té době na světě objevovalo nebo se nacházelo, tak pocházelo jenom ze tří dolů v Mali. Což asi si umíte představit, že země, ze které je polovina zlata, tak asi nebude úplně nejchudší, jo. A mimochodem sůl byla v té době taky velmi ceněná komodita a byla vlastně podobně ceněná jak zlato. Hlavně z toho důvodu, že prostě se používalo do jídla. V té době nebyly ještě vytvořeny prostě ledničky, takže se díky soli zachovávalo jídlo, aby vydrželo díl a tak dále. Samozřejmě my známe prostě pohádku sůl nad zlato. Tam je ta myšlenka přidaná dobře, jak je ceněná sůl oproti právě zlatu třeba. A my v dnešní době nedokážeme bez soli prakticky ani jakoby přežít, jo. Je to pravděpodobně nejcennější nebo nejdůležitější surovina, co se týče nějakého jídla. Takže si asi umíte představit, že když tam měli solní doly, měli tam zlatý doly a spojili to dohromady, tak ten výdělek z toho musel být fakt jako solidní a to se taky dělo. Teďka teda k Mansa Musovi. Ten se narodil někdy okolo roku 1280 a nastoupil jako desátý následník v říši Mali někdy okolo roku 1312 našeho letopočtu. A dostal se tam prakticky poměrně velkou náhodou, protože jeho předešlý vládce Abu Bakari Keita II. Se prostě rozhodl, že půjde a zjistí, co se odehrává na druhé straně Atlantského oceánu. Takže prostě vzal sebou nějakých 3000 lodí, zanechal za sebou tohle velké bohatství a prostě jel na plavbu napříč Atlantskému oceánu, kde v té době se ještě nevědělo, co na té druhé straně je, ani se nevědělo, jestli tam vůbec něco je. Prostě za sebou zanechal největší bohatství v historii lidstva a prostě plul se svou posádkou nebo prostě se svou posádkou, jako s velkou posádkou a velkou armádou. Prostě 3000 lodí, to není prostě sranda, že jo, to jako jen tak neschováte. No a mimochodem to, co víme, je, že Abu Bakari Keita II. S tou jeho 3000 členou flotilou už vlastně nikdy nebyl spatřený. Zmizel.
vzal na dobro. Takže je dost možný, že doplul do Jižní Ameriky a tam se prostě nějakým způsobem usadil. Tohle to nevíme, je to možný, někteří historikové si tohle to myslí, možná s tím trochu počítají, ale nemáme prostě o tom žádné informace, že pokud tam začal něco vytvářet, tak to začal vytvářet od nuly. Neměl, kdo by mu to asi jako zapsal, jestli tam něco vybudoval. Chtěl tam asi možná třeba něco vybudovat, protože to byla úplně nová země, nástrah a tolik jako problémů. Každopádně, že se tenhle ten původní sultán nevrátil, tak se Mansa Musa stal oficiálně následníkem trůnu a staral se o tuhle tu říši. Takže Mansa Musa po tom, co oficiálně nastoupil, tak se zajímal o rozšiřování hranic svých zemí a rozšiřoval ještě už takhle velmi rozsáhlý bohatství. Teď už se pomalečku dostáváme k tomu, abyste si představili, jak velký jeho bohatství bylo. Tady Mansa Musa byl velmi oddaným muslimem. A stejně jako v dnešní době, tak jeho povinností bylo provést alespoň jednou za život háč. A háč je pouč do Meky k jednomu z pěti pilířů islám. To pravděpodobně víte, že tady to prostě se děje, muslimové alespoň jednou za život mají tady tu pouč do téhle Meky, aby prostě se tam ukázali. Prostě jednou za život tohle to musí splnit, pokud to jsou muslimové. No a Mansa Musa se teda v jeden moment rozhodl, že prostě už je na čase, aby vyrazil na tuhle tu pouť. Když se tak rozhodl, započal jednu z nejpozoruhodnějších cest, kterou kdy lidská bytost podnikla. Mimochodem, pokud byste to chtěli vidět na mapě, tady zhruba bylo to malé, že jo, a on cestoval až semka. No ale ona to nebyla jenom jedna lidská bytost, která tuhle tu podnikla, protože Mansa Musa si s sebou vzal více jak 60 000 mužů a žen, 100 slonů, 80 velbloudů, osobní stráž, která činila více jak 500 ozbrojených a dobře vycvičených vojáků, a taky dostatek jídla, vody a zvířat k jídlu pro každého jednoho z nich. Asi 60 000 lidí, tady sloni, velbloudi, osobní stráž, všechno tohle to musel nakrmit, všechno tohle to musel vzít sebou a při tady té cestě, která trvala mimochodem něco přes 2 roky, taky ušli více jak 4 300 km v centru té Meky. Takže si to představte jako velký, obrovský, pohyblivý město, který nekončil ani tam, kam oko dohlídne. Jo. Tady je to nějak vyzobrazený, že prostě tam, kam oko dohlídne, tak ani prostě nekončila ta pouň, nekončila ta skupina lidí. Prostě jako 60 000 je prostě fakt raketa. Víte si, že kapacita O2 Arena je 18 000 lidí. To je prostě 3x O2 Arena. Což O2 Arena není úplně malá. Není to malá budova, kam nacpete prostě málo lidí. Je to raketa prostě. A tady to šlo po dobu těch prostě 2 let společně. No a pokud jde tam takhle na nějaký výlet, tak pravděpodobně většina z vás si vezme nějaký peníze navíc, kdyby prostě jste si chtěli něco koupit, nebo kdybyste objevilo něco neobvyklého, tak abyste měli z čeho to zaplatit. No a Mansa Musa si vzal taky nějaký peníze navíc. V jeho případě si sebou vzal více jak 21 000 kg čistého ryzího zlata. Pokud se ptáte, jak přesně převeze takovéhle množství zlata, tak tohle to byla práce více jak 12 000 otroků, kdy každý z nich nese zhruba 2 kila tohle z toho zlata. Samozřejmě tohle to nebylo jiný, co si sebou bral. Dalšími drahými kovy spolu vzal i tisíce kilo zlatého prachu, což bylo nějaký platidlo v té době. No když si to vezmeme všechny dohromady, tak prostě tisíce lidí, desítky, stovky zvířat, lidi, kteří nesli zlato, šli tam jen tak prostě s ním osobní straš a tak dále. Byla to věc, kterou lidstvo nikdy předtím ještě nevidělo. A mimochodem, tahle extravagantní předlídka nebyla úplně taková, jak se zdála. Možná moc dobře totiž víte, že další z pilířů islámu je zakat, což je dávání almužen na charitativní účely. A pokud se teda ptáte, co se vším tím zlatem Mansa Musa dělal, tak si ho nepřinesl pro sebe. Plánoval ho všechno rozdat. Takže on tam tudy kudy projížděl, tam bohatli prostě města, bohatli lidi a jako šílený. Prostě, že člověk, který je nejbohatší člověk, co kdy žil, tak místo toho, aby syslil a hromadil dál, nebo to používal jenom pro své vlastní účely, rozdával ve velkém stylu. Mimochodem říká se, že Mansa Musa cestou do Meky chudým rozdal tolik zlata, že sám srazil cenu komodity ve většině severní Afriky. To je jako prostě fakt tam tudy kudy projel, tak jako to je jenom bohatlo, ale samozřejmě potom spadá celkově hodnota peněz, jo. To mimochodem prej ve velkých měst obchodujících se zlatem, jako je Kairo, Medina nebo Meka samotná, která byla jako v té době. Ať už byl kdekoliv a kdykoliv, tak poslavil jednu mešitu, každý jeden pátek po dobu ty 2 roky. Což je crazy prostě, jako jasně máš tam 60 000 lidí, takže ti to asi postaví, dejme tomu rychle, což to asi trvalo, já nevím, jako jestli den, nebo vůbec nechápu, jakože prostě mohl postavit mešitu na každém jednom bodě a i tak jako toho to asi nestálo zas tak tolik jako toho času, když to stihl aspoň za ty 2 roky, tak nějakých 4300 km. Jako jo, 2 roky je poměrně jako solidní doba, ale 4000 km taky není málo, víš co. Mimochodem je tady ještě poměrně dobrý zmínit, nebo minimálně tady foty tuto zmínil, takže to tady zmíním i já, že jakoby vzhledem k tomu, že ty záznamy z té doby jsou prostě pomalu nedochovaný nebo špatně dochovaný, tak nemůžeme tušit, jestli jakoby jeho zájmy na tyhle ty pouti byly výhradně filantropický a duchovní, ale minimálně to tak vypadá a působí to tak. Takže jakoby je to šílený, že prostě tímhle s tím chtěl vlastně tak nějak se ukázat a na mapě, chtěl tímhle s tím ukázat, jakoby jaký bohatství má, ten chtěl vymezit na mapě právě to Mali a dostat se do povědomí lidí jako i mimo Afriku a mimo tu jeho říši, co se mu mimochodem povedlo velmi dobře.
Mimochodem, opovedle si to obrazně, ale i doslova, jo. On nejenom, že tím jsem jako o sobě dal vědět, a možná takhle trochu zastrašil i nepřátelé. Mimochodem, jako přímý důsledek tyhle ty slávy, kterou Mansa Musa získal pro sebe a své impérium na cestě do Meky, tak se oba, ať už ta říše nebo on sám, začali objevovat na světových mapách. Co se nedělo prostě do té doby. Včetně prý tady katalánského atlasu, jedné z nejdůležitějších středověkých map 14. století. Tady to je on, to je ta mapa a tady je mimochodem on, jo. To je přibližený, jak drží prostě kus zlata. Takhle prý bylo jako ve středověké mapě, tak nějak jako mezi, jako jedna z prvních map, kde byl zobrazený. Samozřejmě to dodalo inspiraci některým jako myslitelům a umělcům té doby, aby ho začali znázorňovat, aby prostě byl pro ně inspirací a tak dále, že jo, prostě tohle je logicky, když uděláte takovýhle velký dojem a takovouhle velký boom. Potom, co se vrátil tady Mansumu s týdencí poutě, tak začal i rozšiřovat nějakým způsobem bohatství trochu do svý země, nebo respektive hlavně co se týče vzdělání. Začal prostě dělat mešity a madresy, což madresy jsou vzdělávací instituce. A bylo jedno místo, které se obzvlášť získalo jeho lásku, a to bylo Timbuktu. Což, co jsem pochopil tady z jeho videa, foty tu, Timbuktu je nějaké asi rčení, nebo nějaká hláška, nějaký slang, který se používá k něčemu nesmírně bohatému, pokud jsem pletu v angličtině. Je to něco nepředstavitelného, což jsem třeba nevěděl, to je pro mě taky novinka. Mimochodem, on jakoby přidělal Timbuktu do obrazu svýho a Timbukta se stala jednou z největších center obchodu, kultury, náboženství a učení. Nejen v Africe, ale taky po celém světě. Chingudeberova mešita, kterou Mansa musel zaplatit 200 kg ryzího zlata, stojí dodnes a tvoří součást Timbuktské univerzity. Po určitou dobu jednoho z celosvětově premiérových síl vědění z 25 000 studenty a knihovnou s milionou knih. Mimochodem, tohle to všechno se dělo v době, kdy většina Evropanů si myslela, že Afrika je plná nekulturních a nevzdělaných divoch. Tady prostě žil člověk, který tady vytvářel místa, kde se můžou lidi vzdělávat, šířil bohatství a tak nějak jako byl nejbohatší člověk, co kdy žil. Mimochodem, pokud byste se chtěli zeptat, kolik jako činí jeho bohatství nebo kolik by činilo jeho bohatství v dnešní době, tak je to nějakých 400 miliard dolarů přibližně k dnešní inflaci. Nevíme to jasně, nedá se to pořádně jako vypočítat a mělo by to být nějak takových těch 400 miliard, což je prostě dvakrát víc, než má Jeff Bezos momentálně, který ty peníze nedokáže ani takhle jakoby použít ke svým vlastní prospěch a ke svým vlastním účelům, ale prostě to hlavně zásluhu Amazonu, což je firma a společnost a má tam ty akce a tak dále. Že, takže prostě on by to fakt teďka musel s tím seknout s Amazonem, musel by to poslat k vodě a ty všechny ty peníze vybrat, ani nevím, jestli by to vůbec šlo všechny ty peníze jako vybrat. A samozřejmě ta hodnota by celkově té společnosti tak dále by šla úplně do háje, že by se úplně všechno zbortilo, takže nevím ani, jestli by to vůbec bylo jako rozumné řešení a řešení, který by on sám za sebe mohl vytvořit, že jo, a udělat. Tohle je teda tak nějak ale k tomu všechno. Doufám, že se vám přiblížil trochu příběh nejbohatšího člověka, co kdy žil. Napište do komentářů, co si o tom myslíte, lajkujte, komentujte, odběrejte, sdílejte. Tam mě koukněte na Instagram, kde mě můžete začít sledovat, jestli tak tam do budoucna budou nějaké zajímavé informace nebo někde vám žádné videjko. Doporučuji sledovat hlavní kanál pro další podobné příběhy a hlavně Hero Hero, kde najdete příběhy, které se prostě na YouTube nehodí a jsou nejvíc temné a nejvíc takový drastický, jo? Tak dávejte tam odběr, mějte se, zatím, ahoj.